Tak čau lidi, dneska jsem se dostal na natáčení 3D tiskárny. A je neděle, takže já si to dneska snad užiju a budu mít na to klid a nikdo mě nebude rušit. No a jelikož moje hodná žena mě dneska přivezla, tak si můžu dovolit i dát si nějaký to pivínko. Takže o co se jedná? Máme tady 3D tiskárnu od značky Kingrun a označení té 3D tiskárny je KP6. A jak už si můžete všimnout, tak to není klasická 3D tiskárna, ale je to 3D tiskárna na takzvanou pryskyřici, která je fotosenzitivní na UVčko a tvrdne vlastně pomocí UVčka. Proto ta pryskyřice je takhle v téhleté neprůhledné plastové nárobě. No a studoval jsem, poptával jsem kamarády, bylo mi všechno vysvětleno, tak snad nebudu plácat úplný nesmysly. Takže 3D tiskárna přijde v takovéhle krabici, která má na šířku, dejme tomu 25, na výšku 25 a na dílku třeba půl metra. Takže opravdu malý balení a přišla za necelý 4 dny, což je luxus, takže mají sklad někde v Německu nebo poblíž. A přijde to pěkně zabalený, už jsem to samozřejmě vyndal, to jsem byl na ní zvědavý. To jsem teda si dovolil bez vás, a se omlouvám. Jo, ale zapouzřený to je luxusně v tomhletom extrudovaném polystyrenu, nebo co to je, v takové ty pěně. Balení se nachází, šroubovákne. USBčko, na který máme určitě slicer program a nějaký startovací výtisky, pak tady máme špachtličku, rukavice, protože ta pryskyřice je jako částečně agresivní, není to úplně, aby jsme s tím operovali vlastně s holýma rukama. Nějaký imbusy, tady je maska, no a já jsem si speciálně vyžádal pryskyřici a udělal jsem dobře, protože by mi to určitě přišlo bez té pryskyřice. A koukal jsem na ceny, nějaká základní pryskyřice, liší se to podle barev a vlastností, stojí kolem 600, ty dražší klidně víc, jo, třeba 1200, taky samozřejmě záleží, kolik jaký množství budete mít. Ty pryskyřice se berou vlastně na váhu, jo, takže tady máte půl kila. No a ten kryt, ten vlastně zabraňuje tomu UVčku, jo, a pochopitelně i s plodinám, jo, měl by tam být filtr. Takže by to teoreticky mohlo být použitelný i v nějakým obytným prostoru, ale já osobně to určitě doporučovat nebudu a výrobce to samozřejmě taky nedoporučuje. Co jsem zjišťoval? Jo, takže ten tisk probíhá tak, že musíme skalibrovat tu základnu, tady se povolají ty imbusové šrouby, vlastně sjede se s tím dolů a každý roh musí se dotýkat vlastně prostě té obrazovky. A pak se to samozřejmě zafixuje, musí se dát pozor, jo, nejlépe to dělat nějak křížem, aby prostě se to zachovalo, protože tím dotahováním se zase může něco přizvednout a narušit. Tady to je vlastně nádobka na ten rezin, na tu pryskyřici, takže to se tam pak naleje a funguje to tím způsobem, že prostě ta základna se zvedá a každou tu vrstvu ozáří ta obrazovka a vytvrdí jakoby ten rezin. Jo, ale jenom ty body, prostě který vy potřebujete natisknout. Já nevím, jestli to říkám dobře nebo vysvětluju. Určitě jsou i český kanály, kde to prostě vysvětluje detailně. Já to říkám prostě tak, jak jsem to pochopil a jak jsem to prostě nastudoval a jak mě to kamarád prostě vysvětlil. Jo, takže vždycky ta vrstva, tu vrstvu určí prostě ta obrazovka, která to nasvítí a vytvrdí. Jo, takže tam se to tiskne takhle nahoru a je to vlastně rychlejší oproti klasické 3D tiskárně. Když byste si tady dali prostě několik výtisků, třeba raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, třeba těch, víte čeho, těch vaček, co jsem tisknul minule. Já bych si to chtěl taky vyzkoušet, jestli se to tady půjde vytisknout. Jo? Kdybych si tady dal šest vaček, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ono by se jich tam vyšlo víc, tak to vlastně tu vrstvu to tiskne všechno za raz. Jo, když to klasická 3D tiskárna s filamentem musí přejet a tisknout další výtisk, ale tady to fakt jde jako postupně. Nicméně, když se tiskne ten jeden výtisk, tak je to samozřejmě, to trvá díl. Jo, a jde tady nastavit mnohem
mnohem tenčí vrstva, jo? Takže ty výtisky jsou kvalitnější. A já v tom díl na vlogu jsem řekl takový trošičku zavádějící, že to je jenom na nějaký sušky a takový, což je nesmysl. Jo, protože ty výtisky z tohohle by měly být kvalitnější samozřejmě na základě, jaká pryskyřice se použije. No, zní to jednoduše, ale nemyslím si, že to bude úplně jednoduchý. Takže já to budu muset vykalibrovat. Pochopitelně ten výtisk po ukončení toho tisknutí se musí vyndat a očistit, nejlépe v izopropyl alkoholu, který já tady mám až moc kvalitní, ale je tam vzadu, jo, izopropyl. Rukavice mám taky, takže v pohodě. Mrkneme na flašku, co tam v ní je. Hej šéfe, chlastám v práci, pojď mi to zatrhnout. Tak, mrknem, co tam teda je. Aha. No nic, tady máme slicer. Tady. Shitu box. Takže ten si nainstalujeme. Jo, a co jsem neřekl, tak oni mají manuál v češtině. Lidi, jo, mají tam normálně knížečku a je v češtině. Ten já už mám zase doma, takže vám ho nenatočím, ale mají prostě nějaký stručný, jak samozřejmě nějaký stručný manuál, jo. Tak, zkusím pak najít tu vačku, teďka zkusíme vajco. Vetřelčí vajíčko zkusíme. V miniaturním scaleu na začátek. A ten výtisk by měl trvat zhruba hodinu. Teďka vyjedu nahoru. Jasný. Ještě. Ještě. Tohle to povolím. Tak. Pryskyřice se má prohorkat. No a já nevím teď. Teď dám domů, ono to sjede dolů. No a ještě koukám, že... Asi na té podstavě je taky ještě folie, toho jsem si nevšiml. Teď, pardon, já jsem tak natěšen. OK, dodaný rukavice, ty se mi teda vůbec nelíbí. Prosím vás, dodržujte všechny ochranné postupy. Nenapodobujte mé nakládání s materiály v tomto videu. Beru si ochranné brýle, beru si ochranné rukavice, beru si respirátor, ale ňufnu si, jako přičuchnu si, jak ta pryskyřice prostě smrdí. Chci to. Připomíná mi to něco. Chci třeba pryskyřici, proč skončit do 3D tiskárny? Já nevím vůbec, kolik tam mám nalejhoši. Vůbec. No se to pak dá slejt zase zpátky samozřejmě, jo. Hoši, vůbec nevím, co dělám. Užijte si to. Tak, dáme to. Přikryjem to. A mám tady vajco. A dáme. Ano, ty vole, jak je to možný, hoši. Tak to je špatný. Jak to? Já jsem to neexportoval ve správném formátu, jdu rychle do toho, do počítače, ale tak ono by to nemělo ničemu vadit, ne. Tak, teď se to nějak záhadně povedlo, už tisknu. Byl tam problém s rozlišením, pak tam byl problém s koncovkou souboru, v čem jsem to vyexportoval, takže tady to tiskne v CTBčku, možná to bude znát i víc souborových formátů, ale zápasím s tím, no. Takže už to něco dělá. Větrák se mění. Teďka to houplo nahoru dolů, ta základna, je to 1%, už je to hodinu 15. Takže se ozvu až asi na konci. To je prostě, já jsem z toho hotový, lidi. Já nevím, který jako ročník tady na mě kouká, ale já jsem 87. ročník a za nás fakt nebylo nic. A ta technologie prostě takovým způsobem pokročila. Já tohle to
takováhle mašina, aby se u mě naskytla, aby prostě natisklo to, co já chci, to je nepředstavitelný, hoši. Za mě bylo za mě jsme měli Vánoce, když prostě přišlo první auto na dálkový ovládání, jo. Na tož takovýhle brutální tyhle vály. Jak by řekl Fety, to je prostě masakr, hoši. To je neuvěřitelný. Ne, fakt jako, lidi... Zastavte se někdy v čase, sedněte si na prdel a zavzpomínejte si, co jste dělali před 10, před 20 rokama, jako. Ty vole, to je neskutečný. No, je to dobrý. Vlastně se to vůbec nepovedlo. To jsem teda nečekal, no. Ty vole. Tak to jo. Tak to bude složitější, než jsem čekal. Tak první výtisk, totálka, nepovedeno. Tady mám jednu vrstvu, jo. Tady mám sejtko. Tak ne respirátor, ale sejtko mi k tomu dali. No, takže tohle je první výtisk. Mělo to být vajíčko a je z toho placička. Je z toho piškot, takže já předpokládám, že tam byla krátká expozice a jdu se znova učit. No, hoši. Přiznám se, že vůbec z tohohle nemám dobrý pocit. Z pryskyřicového tisku vůbec nemám dobrý pocit. 9 hodin. Jo, přesně z takovýhleho důvodu, z toho nemám vůbec dobrý pocit. Ty vole. Já jsem tak nasranej na ten tisk. Ach jo. Proč? Jsem neuvěřitelně naštvaný na tu 3D tiskárnu. Já vím, že určitě dělám nějaký chyby, jo. Ale prostě postupoval, ještě včera jsem si to četl dlouho, jako ta příprava byla fakt dlouhá. A on to tam možná je, ale on to dělá nějaký trapný otřepy nebo něco. No, to je... Jako je tam. Hele, já to jdu očistit. Ale jsem rád, že jsem z toho dokázal aspoň něco. Aspoň něco, že jsem z toho dokázal vyomovat, jo, ale... Opravdu... No, další věc. Ty vole, takovýhle čištění, jo. Ta spotřeba toho materiálu. Rozumíš? Izopropyl. Já už to vidím, ten ocas se nepovedl, tam byly potřeba podpěry. Jsem hlupák. Není to tak jednoduchý, jak se zdálo být, no. Pacičky a ocas se mu roztek. A troška huby. Takže tady máte výsledek 8-hodinového, 9-hodinového tisknutí, jo. Mého. Je to nádherný, ale je to hnusný. Ale zkusím něco jednoduššího na výtisk. Tady ta Eiffelovka, jsem koukal na videa, tak by měla jít relativně jako dobře tisknout, protože nepotřebuje podpěry. Nebo aspoň teda doufám. No ale tam asi přidám. Vůbec nevíš prostě ty body, kde ty podpěry jsou potřeba. To je ta prdel, jako. Já potřebuji aspoň jeden normální výtisk. Hele, tady je Eiffelovka, vidíte to tam, moc ne, že? Eiffelovka s podporama. 8 hodin nebo 9. A ještě tam byl nějaký error, vibrovalo to jak vibrátor. Takže jsem to stopnul, znova nastavil, jde to. To je samý problém, už samý problém. Zlatý, obyčejný 3D tiskárny s filamentem, ale varuju vás. Už točíme? Jo. Tak lidi, tak asi. Pojďte se mnou. Ale on nebliká to červený. Tak seš kokos? Ale svítí. Svítí, jo. Říkal, že bliká. Říkal, že nic nebude říkat?
se stříháš, ne? Jo, ty nejseš profi kameraman. Pojďte! Máme tu další výtisk. Počkej, jo, já si musím nasadit ale rukavice. Pojď. Jako správný vzor. Si nasadím rukavice. Protože je to kyselina. A já nevím, co to je. Moje asistentka zadrží dech, když to budu otvírat na 5 minut. Když si nachystám, pojď sem, veď, oni to nevidějí. Co, když jsi vidět do obličeje, aby ti viděli. Říkala, že nebudeš nic říkat? Já to pak budu se stříhat, jako, ale když si tam nebudeš ti bejt, já to tam nechám tak. Tady je čistý izopropyl alkohol, pure. Tady to dám do vaničky, ve které jsem měl volby, jo. Tady si nachystáme štětíček. Tak, jdeme s tím tam. Měl bych mít respirátor, ale na ten kašlu. Pojď sem. Tak, ty vole. Tak, a nadejchej. Vypadá to dobře. Tentokrát jsem tam teda dal podpěry. Já to vypnu. To se musí takhle povolit, ta matice, a seberu to i z toho. A voilà, Eiffel Tower. Ty vole, to tam má nějaký brutální podpěry teda. Pachničku potřebuji. To nevím, to jsem tam jako úplně nechtěl, takovej tlustej spodek. Teď mám strach, teď ji zničím. Ty vole, co s tím mám dělat jako? Nevíš? Když to rozbiju. To vůbec nejde. Ty vole, tak to je v prdeli. Já chci Eiffelovku. Ty vole, to tam drží ale jak svině. To není to vymýšlený, no. Jak si to dělá jako normálně? No takhle, jak to dělám? Mělo by to odpadnout. Ježi. Jo! To je alkohol. Tak. Tohle očistíme. Jako je to oproti klasické 3D tiskárně, už mě tohle to fakt jako úplně nezaujalo. Je to víc jako messy. Fuj. A teď musíme Eiffelovku vyprat. Tady to pojď točit, netoč mě. Tady. Teď musíme Eiffelovku vyprat, očistit od toho slimánka. Jo, takže. Ale nevím, co teda s tím spodkem, jako já to tady vidím, jo, ale to možná ještě pak odříznu nožičkem, jo. Dokud to úplně nezatuhne. Tato metoda tisku mě jako neuchvátila. Jednak je z toho všude bordel, jednak musíš mít vole ochranný pomůcky, plejtváš s izopropylem. A nevím,
To je asi tak jako všechno, co jsem k tomu chtěl říct. A vytiskneš si Eiffelovku. Samozřejmě to bude mít nějaký plusy. Asi ta kvalita tisku pak bude lepší, ale... Ty vole, jak to mám udělat, Marie? Koukej. Jsem tam dal moc silnou ten spodek. Jak to pak od skřípu ten spodek, to jsem nevymyslel úplně dobře. Teď by se to mělo nechat vytvrdit na sluníčku nebo na denním světle. A tak. Ukážu vám výsledek pak třeba zítra. Těch podpěr jsem tam dal zbytečně moc. A jako klasická 3D tiskárna na mě přišla teda mnohem jako friendly. A tak to je jedno, že já mluvím jako o tom procesu, jako, že ty to musíš prostě, ty pryskyřice je drahá, musíš dobře nastavit ten výtisk, nastavíš ho ty vole třeba s nějakou drobnou chybou a už to je celý v řití, tiskne to díl. Pak to musíš ještě čistit, tohle, takže vyplejtváš ještě izopropyl, vyplejtváš ho, já nevím co ještě, spoustu času, čištěním. A jako nevidím tam úplně, jako je tam rozdíl v detailu, mít to lepší detaily a tiskne to vlastně víc výtisků vlastně zároveň, což je výhoda, ale furt mě to jako přijde, že ty zápory jsou větší než ty klady. A tak, a ta tiskárna je asi levnější. No. Tak, nožičky se pak zapravěj pěkně. No, a bude to, ale tady to teda drží ještě, to nechci ulomit. No ué, ty vole, nepoužil rukavice, umřeš. Vytvrdit. A Eiffel Tower je hotov. Tak koukejte, pačky, jako ten tisk je kvalitnější, no, když se to dobře nastaví, jo, tak ten tisk je opravdu precizní, takže já to jdu vyčistit, nejde mi to vůbec z toho dolů, přemýšlím, jestli bych to třeba nemohl jenom trošičku nahřát, nebo spíš schladit, aby se to odcvaklo samo, takže když to páčím tou špachty, tak mě to fakt nejde. To jsou lepší vačice, no. Padají fakt jako hladionce. To je parádička. Eiffelovka přijde ještě dočistit a taky to bude. Ta detailnost a přesnost toho tisku tam je asi lepší, no. Díky těm jemnějším vrstvám. Ale to, co je kolem, prostě to čištění. To mě teda nebaví. Tím bych to uzavřel, asi jdu zase natisknout ještě pár baček navíc. Jo, takže pokud se vám ta tiskárna líbí, tak odkaz budete mít v popisku a to je vše, takže čus. No a tady je už teda poslední výtisk, který jsem ještě zkusil, takže ten už vypadá velice slibně. Ještě tady na té 3D tiskárně je taková funkce, když vlastně přefiltrujete tu pryskyřici a zbyde vám tam takovýhle sopel, který už prostě nechcete, že jo? Tak tady je, když dáte clean, no, já tam dám nějaký větší čas, tak se zapne ta osvitová deska v celé ploše a vlastně vám vytvrdí ten sopl a vy ho jenom pak sloupnete jako destičku. A nemusíte to nějak složitě čistit tu vanu.